Maďo, zeptám se tě, nebo ještě než se tě zeptám, balíček karet, klasika, každá karta jiná, každá na jiném místě. A ještě než se tě zeptám, vyberu jednu, eventuálně ne, vyberu dvě karty jako předpověď. A teď se tě teprve zeptám. Máš nějakou, ale neodpovídej, jenom ano nebo ne, máš nějakou šťastnou hodinu během dne? Třeba, já nevím, ráno v 8, že snídáš, nebo v poledne ve 12, že obědváš, nebo večer, nemáš. Dobře, já se otočím, ty si teda vymysli nějakou svoji šťastnou hodinu, jo? A tolik, koliká tato bude hodina, tolik karet dej do spod, ano? Jo. Tolik, ale nějak potichu, abych nemohl třeba slyšet, že dáváš tři karty, nebo jo, já si u toho budu povídat, čili tolik karet, kolik, nebo po jedné, kolikátou hodinu jsi vybral jako šťastnou hodinu, tak dej do spod toho balíčku. Ano, po jedné v klidu, nikdo tě nehoní, kamera má času dost, až to bude, řekni. Hotovo, výborně. Já samozřejmě nemůžu mít sebe menší ponětí, jaká je tvoje šťastná hodina a kolik těch karet nedá. Takže to zjistíme jinak. Já tady na tom stole udělám takový ciferník, jo, 1, 2, 3, 4, 5, takhle 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jako z vašeho úhlu pohledu, 1, 2, a dáme ještě jednou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tak. Laďo, teď se tě zeptám, jaká je tvoje šťastná hodina? Devítka. Takže jedeme. Čili devítka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdyby si byla osmička, byly by takové karty. Kdyby 6 hodin, byly by... Jo? Čili to je naprosto nezávazně. Kdyby si byla trojka, byly by úplně jiné karty. Ale ty si řekl, že tvoje šťastná hodina je devítka. A moje předpověď zní správně devítka. Šťastná hodina. Zatleskám si sám.